vás všechny vítám na dnešní jubilejní 10. rakouské výstavě Hořbínského skotu u nás v Rákově. Zvláště mi dovolte, abych přivítal naše milé hosty. Starostu obce Mrákov, pana Josefa Lelečka, prezidenta agrární komory, pana Miroslava Tomana, člena Rady Plzeňského kraje pro oblast životního prostředí a zemědělství, pana Václava Špekla, zástupce svazu chovatelů hořbínského skotu, výkonného ředitele pana Jiřího Motičku a holandského farmáře, majitele inseminační stanice, našeho dlouholetého přítele pana Basse Engelina. Záštitu nad dnešní chovatelskou výstavou převzal sám pan ministr zemědělství Marián Jurečka, dále pak hejtman Plzeňského kraje pan Václav Šlajs a rovněž prezident agrární komory Miroslav Toman. Jsem velmi rád, že se můžu účastnit výstavy skotu a následně vaší oslavy, vaší práce do Žínek. Nechtěl bych zde dlouho mluvit, vaše práce je velmi důležitá. Spousta lidí si neuvědomuje, jak je pro celou společnost podstatná. Čili je to oslava vaší práce, užijte si je, vážení, ať se nám daří. Považuji dnešní výstavu za otevřenou. Děkuji. Dobrý den. Já tady za tím pultíkem jsem řekl vás začalo, jsem se měla a mám tu čest už po 10. nás tomto výstavu provázet. Jsem potěšen vaší účastí, vaší přítomností, vaší podporou této výstavy, nejen co jsem se chtěl zvířat, ale i vaší účastí na této výstavě. Byl bych rád, aby jsme dneska strávili den s příjemnýma lidmi a s příjemným obličem a s krásnýma krávama. Seven, that are the goals for the first two places. One, have a very good front, good feet and legs, I think the best feet and legs from the class. První postupující je jednička, je to proto, že to je kráva s nejlepším utvářením končetin v této skupině a s vynikajícím utvářením přední části těla. The second goal for the champion is 7. That's the goal with a very power, a lot of power in the frame. Very big, very long, and fast udder, and legs with a good locomotion. Druhá postupující je plemenice s katalogovým číslem 7. Je to plemenice s vynikajícími tělesnými rozměry, s vynikajícím tělesným rámcem, hloubkou těla, ale i s utvářením zbytku těla. Takže postupují jednička a sedmička.